Oblastní charita Třeboň je církevní organizace s dlouholetou tradicí, která provozuje občanskou poradnu pro osoby v obtížné životní situaci, pečovatelskou službu Astra pro osoby se sníženou soběstačností a půjčovnu kompenzačních pomůcek. Za pomoci dobrovolníků uskutečňuje tříkrálovou sbírku, štědrovečerní večeři pro osamělé, sběr šatstva, přednášky a charitativní akce, plesy a jiné. Pro nejaktuálnější informace načtěte QR kód.